Dobrý večer všem fotbalovým faninkám i fanouškům, včetně Václava Němečka a Pavla Čapka. Prohlédli jsme si alespoň letmo základní sestavu Herty Berlín, kde je jediná nečekaná změna. V záloze nastoupí Sixten Veit a oproti těm předchozím bundesligovým zápasům tentokrát Herta nastupuje pouze se 3 obránci a pouze na lavičku náhradníků posadil trenér Jürgen Reber Šetila Regdála, norského reprezentanta, a do této chvíle i kapitána Herty. Dnes tedy kapitánskou pásku přebírá Michael Prec. Tady je sestava Sparty. 690 má Jaromír Blažek v brance, dále 2 Petr Gabriel, 8 kapitán Jiří Novotný, 9 Vratislav Lokvenc, 11 Josef Obajdin, 13 René Bolf, 14 Libor Sionko, 20 Jiří Jarošík, 23 Miroslav Baranek, 25 Tomáš Rosický a 27 Milan Fukal. Právě 3 poslední jmenovaní si musí dnes dávat pozor také na to, aby nebyli zbytečně napomínáni žlutou kartou. Kdyby se tak stalo, tak by příští týden v úterý na Spartě nemohli proti Hertě nastoupit. To je tedy základní. Sestavíme si rozestavení obou týmů, prohlédneme ještě těsně před začátkem dnešního utkání. Jsme tedy v Berlíně a v kotli obrovského olympijského stadionu, který zde stojí už 65 let. Zvenku na vás i po té dlouhé době stále dýchá minulost. Při pohledu na studenou monumentální stavbu si ihned uvědomíte, za jakých okolností byl stadion vystavěn. Ale vevnitř je to jiné, moderní, všech 76 000 míst k sezení. Ovšem pravý fotbalový kotel zde narušuje atletická dráha a mírný sklon tribun. Ale když jsou tribuny zaplněné, tak to tu dokáže pěkně vřít. To ovšem není dnešní případ. Tady je sestava náhradníků Sparty, mezi nimi kromě ostatních i Pavel Hapal. A je to škoda také z toho důvodu, že bychom dnes viděli v premiéře běhat po fotbalovém trávníku jakéhosi fotbalového Vejna Greckého s číslem 99. Pavel Hapal sice v lize nastupuje se 7, ale protože pro ligu mistrů má 7 přišitou pro celou sezónu Jan Flachbart, tak si Pavel Hapal vybral 99. Spartani tedy už přichystáni v útrobách olympijského stadionu, odhadem možná z poloviny zaplněného. Odhad Honzy Suchopárka byl 40 000 diváků, do včerejška bylo prodáno 25 000 míst a co je důležité a podstatné, že sektor vyhrazený pro hostující příznivce je poměrně slušně zaplněn a že tedy Spartu přijelo podpořit z Prahy a ostatních míst naší republiky poměrně dost fanoušků. Doufejme, že budou slyšet. Oba týmy jsou prakticky obdobné pozici, hrají o poslední šanci zůstat ve hře o čtvrtfinále letošní ligy mistrů, takže oba týmy budou chtít vyhrát. Jak trenér Jürgen Reber, tak i Ivan Hašek tedy museli udělat některé změny v sestavě. O tom, že v sestavě Sparty chybí Pavel Hapal, už byla řeč. Nemůže samozřejmě hrát ani Martin Hašek, který za prvé je distancovaný po vyloučení v Barceloně a za druhé je také zraněný. No a Roman Lengyel, to všichni víte také, na místo do Berlína odcestoval včera ráno do nemocnice, protože k horečce a nachlazení se přidaly i střevní potíže. Počasí je tady, řekněme, chladné, taková ta vlezlá zima, ovšem ta by měla vadit spíše fanouškům stojícím nebo sedícím v ochozech. Hráčům by tolik vadit neměla. Není tady tak mokro jako včera, přestože i v průběhu dnešního dne byly nad Berlínem dešťové přehánky. Tento zápas bude mít také 2 zvláštnosti, nebo měl mít 2 zvláštnosti. O té 99 na drese Pavla Hapala jsem už hovořil, třeba ji uvidíme v průběhu utkání. Druhou zvláštností je fakt, že jedním z asistentů tohoto muže, Clauda Colomba z Francie, je žena. Slyšíte dobře? Nelly Viennotová si odbyde premiéru v lize mistrů, bude tedy asistovat svému krajanovi Francouzi Colombovi a ještě než hráči nastoupí, tak se zkusím zeptat do pražského studia Václava Němečka, co tomu říká, že na čáře dnes bude
žena u postranní čáry s praporkem a jestli se toho trošku neobává. No, tak já se rozhodně nemám čeho obávat, že na léně v Berlíně běhá žena, ale jde o to, jestli se toho neobávají hráči na hřišti, ale myslím si, že když už se dostala tak daleko, tak určitě tomu fotbalu rozumí a ví, co tam mávat bude. To se navíc uvidí, že jo. Navíc žena už v lize mistrů stála u postranní čáry, takže dnes je to podruhé. Tady je základní jedenáctka domácí Herty, která nastupuje ve svých tradičních modrobílých dresech, Sparta také ve svých tradičních rudých. Za malou chvilku si prohlédneme taktické rozestavení, které potvrdí to, že i dnes Sparta nastupuje se 4 obránci. Tohle je asi nejvíce zaplněná část všech obozů berlínského obřího olympijského stadionu, který zvenku hodně připomíná architekturou strahovský spartakiádní stadion. Milan Fukal, Jiří Jarošík, Josef Obajdin a další, takže rozestavení domácích v brance Fiedler, před ním libero Van Burik, 2 stopeři, 5členná záloha, z níž vyčnívá Dariusz Voš, který bude hodně podporovat útočnou dvojici Prec Dají. Ali Dají dnes tedy v základní sestavě nahrazuje Brazilce Alvese, který po svém příchodu v zimě se i hned zabydlel v základní jedenáctce. Ovšem neplní to, co se od něho čeká, tedy nedává tolik gólů a tak dnes se vrací do sestavy Ali Dají. Sparta, to rozestavení je trošku odlišné, protože Jiří Jarošík určitě není v té 4členné obraně. Místo něho tam je samozřejmě Milan Fukal. Jiří Jarošík jako defenzivní záložník, stejně jako v posledním ligovém utkání v Jablonci. V útoku Josef Obajdin a Vratislav Lokvenc. Miroslav Baranek se také po delší době vrací do základní sestavy, na místo kterému tedy určitě sedí daleko více než místo na lavice náhradníků. Přeci jenom Baranek nebyl příliš zvyklý naskakovat do hry až v průběhu ze střídačky. Ještě jednou tedy náhradníci na té spartanské straně, je to brankář Poštůlka, Zdeněk Svoboda, Flachbart, Siegl, Pavel Novotný, Mladý Jun a Hapal. Trenérem je Ivan Hašek, jeho protějškem Jürgen Röber. Tady je Michal Prec, který včera po tréninku naprosto ochotně poskytl štábu České televize rozhovor. Hlavním rozhodčím tedy Claude Colombo, jeho asistenty krajané Vincent Terrier a Nelly Vienotová. Takže zápas byl zahájen. Sparta v prvním poločase z pohledu hlavní kamery zprava doleva. Herzog. Toto je Sebastian Deisler, prý německý Michael Owen. Alespoň tedy svým talentem připomínající Owena, i když herním projevem spíše Davida Beckhama, protože Deislerovi patří pravá strana podél postranní čáry a dokáže zásobovat přesnými centry oba útočné hroty. Lokvenc. Obětavě zasáhl Herzog. Voš. A Jiří Jarošík si připisuje první faul po skluzu. Tento střet pravděpodobně nebyl posledním, protože Jiří Jarošík jakožto defenzivní záložník by se měl pohybovat právě okolo Dariusze Voše, Špílmachra a režiséra hry Herty Berlín. Van Burik, Dají, ale Milan Fukal v lavičkovém souboji. Van Burik, tento nizozemský fotbalista, převzal obrannou taktovku po Rekdalovi. Obajdin je
sice faulován, ale ponechána výhoda. Pardon, tak to je Libor Sionko, samozřejmě. Už se hraje dál. Petr Gabriel, tomu se trošku uvolnily ruce i nohy tím, že Sparta hraje se 4člennou obranou a může si dovolit i takovéhle útočné výpady. Deisler. Voš. Ale i mistr Tesař se utne. Dariusz Voš, narozen v Polsku. Šikovný, pouze 169 cm vysoký, hlavně levonohý fotbalista. Bratislav Lokvenc dal v letošní lize mistrů zatím 3 góly a zajímavé je, že všechny 3 dal do sítě Spartaku Moskva. 2 doma, 1 v Lužnikách. Jürgen Reber, trenér Herty, se trošku obával síly současné Sparty a tak na poslední chvíli ještě posílil defenzívu v té záložní středové ose a proto hraje v základní sestavě se 16 Sixten Fight na místo avizovaného Chorvata Čoviče. Herzog. Velmi nepřesně na Dajího. Petr Gabriel. Patří mu ta jeho tradiční pozice, tedy podél levé postranní čáry, hlavně vzadu, hlavně defenzivně. Společně s Bolfem a Fukalem tvoří obrannou osu, trošku za nimi by se měl pohybovat Jiří Novotný. Lokvenc. Fukal. Novotný. Jarošík si říkal pohybem o míč, ale dostává ho Obajdin. Lokvenc, není to offside, Lokvenc může dopředu. A první střela na branku. Registrujeme ji na straně spartanského týmu, zasloužil se o ní Vratislav Lokvenc a pozor, tohle to je důležitý okamžik, protože do této chvíle, pokud Lokvenc se v lize mistrů trefil mezi tyče, tak vždy z toho byl gól. Byly to 3 minulé případy, jinak Lokvenc vystřelil i 9krát mimo branku, teď tedy poprvé střílí na branku, aniž by jeho střela skončila v síti. Deisler, těžko oddělitelný od míče. Stále Basti Deisler, ale zdá jim si neporozuměl. Před sezónou přišel z Borussia Mönchengladbach, v lednu mu bylo teprve 20 let a přetahovali se o něho takové kluby jako Real Madrid nebo Bayern Mnichov. Deisler už má za sebou i premiéru v německé reprezentaci. Hrál v amsterdamské aréně minulý týden proti Nizozemsku. Fukal, Lokvenc. Prec. Faulovaný Michal Prec. Herzog. Deisler. Ale tam je pouze Milan Fukal a také Jaromír Blažek. Vítězslav Lavička a Ivan Hašek společně s Ivo Viktorem tvoří trenérský triumvirát ve Spartě. Ivan Hašek samozřejmě v roli hlavního kouče. Padburik hledá Dajího, ten je zaměstnanějším útočníkem v úvodní části dnešního zápasu. Dají dal v letošní lize mistrů už 3 góly, je nejúspěšnějším střelcem Herty Berlín. Offside a bohužel v něm Miroslav Baranek. Musíme si zvykat na to, že i k fotbalu patří ženy,
že i rozhodcovské řemeslo ovládají velmi dobře. Doufejme, že živým důkazem toho bude v dnešním utkání Nelivie Notová. Fight, ale Milan Fukal byl včas tam, kde být měl, a navíc hazovat bude Sparta. Jan Sukopárek včera říkal hostujícím hráčům, že v zápase podle něho, podle jeho mínění, bude rozhodovat, jak se Spartě podaří eliminovat silné strany Herty Berlín, především tedy tu, kde operuje Sebastian Deisler. Rohový kop. První roh po zásahu Milana Fukala. V posledním ligovém zápase v Jablonci mu místní diváci nemohli zapomenout přestup do Sparty. Deisler má vytříbenou kopací techniku a tak rohy jsou v náplni jeho práce. Lokvenc vypomáhá v obraně. Baranek, Obajdin. Toto je Dariusz Voš a u něho samozřejmě Jiří Jarošík. Novináři i fanoušci hráčům Herty i trenérům hodně vyčinili za poslední ligové utkání. Herta ho prohrála v Leverkusenu 1-3, ale mohlo to být klidně 1-5 nebo 1-6. Odnesl to Kjetil Rekdal, který se navíc pohádal s trenérem tak, že trenér mu vzkázal, že už s ním v létě neobnoví smlouvu a že si může hledat nové angažmá. Tento muž, Jürgen Reber. No a Rekdal na to reagoval slovy, že pravděpodobně ukončí svou hráčskou profesionální kariéru. Van Burik. Sverrisson, islandský reprezentant. Toto je Sixten Fight, útočí možná častěji v úvodu utkání, než bychom čekali. Právě on byl totiž nasazen vedle Andrease Schmidta jako druhý defenzivní záložník do té středové osy. Tak teď jsou více slyšet fanoušci pražské Sparty. Obajdin. V začátku 11. minuty Herta Sparta zatím 0-0. Možná největší příležitost měl Vratislav Lokvenc. Schmidt. Deisler. Ale Sparta zatím pracuje velmi dobře v defenzívě. Teď si zahraje i brankář Fiedler. Pro něho je to premiéra na evropské scéně. Fiedler totiž zaskakuje za jedničku Herty Maďara Gábora Kiráje, který se zranil v Portugalsku v přípravě během ledna, poranil si kolenní vazy a musel dokonce i na operaci. Takže Fiedler. Teď ale pozor na Préce, ovšem přetažený centr. Všechno řeší alespoň na chvíli René Bolf. A teď už Gabriel. Byl faulován. Rosický. Tomáš Rosický měl problémy se zády v zápase s Jabloncem. Možná i proto byl jeho výkon, řekněme, trošku matnější, než bychom v jeho případě čekali. Rosický byl také střídán v průběhu zápasu s Zdeňkem Svobodou.
Tam jsme viděli lavičku domácích, kde je i známý nizozemský bývalý reprezentant Brian Roy a také brazilská hvězda Alex Alves. Sixten fight a výborně Jiří Novotný. Služebně nejstarší Spartan. Rosický také vypomáhá v defenzívě, když je třeba. Baranek, Obajdin. Škoda, že Josef Obajdin byl podle mého názoru faulován, protože Vratislav Lokvenc mu i hned z první vracel přihrávku. Ivan Hašek před jarní částí sezóny prohlašoval, že prioritou Sparty je samozřejmě liga a zisk ligového titulu. Nicméně, že i v osmifinálové skupině Ligy mistrů chce Sparta odehrát důstojnou roli. A třeba se i poprat ještě o postup do čtvrtfinále. Tak zatím hodně komorní prostředí v olympijském kotli. Což samozřejmě nahrává hostujícímu týmu. Deisler. Až na druhou stranu ke Sverisonovi. Jolis Sverison pravidelně vystužuje obranu Herty. Možná poprvé nebo podruhé u míče Michal Hartmann s číslem 21. Jürgen Reber má problémy s defenzívou. Herta inkasovala už 630 branek v Bundeslize. O 4 více než v celém loňském ročníku. Baranek teď může dopředu. Je to 2-2 společně s Lokvencem, ale už k němu stihl zběhnout i vracející se Schmidt. Všem fauloval tento muž Dick van Burik. Van Burikovi je 26, hrál i v Ajaxu Amsterdam, ale zabydlel se v Hertě. Van Burik je jedním z 12 cizinců na soupisce současné Herty Berlín. Svým kádrem, různorodým kádrem Herta připomíná tak trochu londýnskou Chelsea. Van Burik. Sverison. Hartmann. Teď Basti Deisler a to znamená velké nebezpečí, ale Voš byl v tísni. Dariusz Voš strávil 7 let v Bochumi, do Herty přišel v roce 98. Výborně Miroslav Baranek a Josef Obajdin se prosazuje přes Van Burika. Zatím jsou zřejmé určité náznaky o tom, že obranná činnost domácího týmu není úplně 100%. Na druhé straně ani Dají, ani Prec nejsou střeženi osobně. Hráči v té obranné ose si útočné Herty přebírají. Teď Míra Baranek. Ponechána výhoda, což je dobře. Gabriel. Tak ještě na podruhé a ani na podruhé to nevyšlo. Těžit z toho může úplně volný Dariusz Voš. Vábně i Ali Dají, i Michal Prec, ale Blažek mohl pouze zkontrolovat střelu Sixtena Fighta. V polovině 17. minuty. Ještě, že Fight celou akci zbrzdil. Tam to vypadalo, jako kdyby Milan Fukal trošku tečoval tu střelu.
V každém případě rozehrává Jaromír Blažek. Jürgen Räber, to je strůjce berlínského zázraku, který se jmenuje Hertha. Ještě před 4 lety tým z nižší soutěže, dnes patřící k evropské fotbalové špičce. Přesto Räber sám prohlašuje, že ještě současná Hertha na vítězství v Bundeslize asi nemá. Alidaj, iránský reprezentant a fotbalový cestovatel. Už je ve svém 8. profesionálním klubu. Rosický, proti němu fight. Výborně na Jarošíka, Jiří Jarošík! Škoda! Ale Jarošík měl prostor ke střele zhruba z 22 metrů, jenže teď je prostor na druhé straně otevřen pro Voše. Ale Miroslav Baranek dnes se hodně vrací dozadu. Pravděpodobně tak zněly i pokyny od Ivana Haška směrem k němu. Jen těžce se sbírá ze hřiště Michal Prec. A René Bolf dostává žlutou kartu za tento zákrok ze zadu. Rozhodčí Colombo to vypátral, dobře si pamatoval hříšníka. Takže Bolf prvním napomínaným hráčem. Pro Bolfa je to vůbec první žlutá karta v této soutěži, takže se nemusí obávat toho, že by v odvetě na Letné nemohl nastoupit. Pokud samozřejmě dnes neobdrží kartu ještě jednu. V tísni byl obrán o míč a Alidaj teď spurtuje společně s Précem. Ještě se do toho vkládal i Sverrisson. Možná teď bude chybět vzadu. Rosický. Jarošík má prostor, ale už ne. Vinou vracejícího se Dajího. Jiří Jarošík dal v lize mistrů už 1 gól, bylo to proti Tilburgu, navíc to byl jubilejní spartanský 200. zásah v evropských pohárech. Jarošík určitě není původem útočník, přestože tak na podzim nastupoval. Ale rád si vzpomene i na své defenzivní úkoly, když hrával ve Spartě ještě před libereckým působením. Začala 21. minuta, stále 0-0. Hartmann. Až na druhou stranu to k Deislerovi neprošlo. Baranek, Gabriel. Potvrzuje se to, že Petr Gabriel skutečně si hodně dovoluje podporovat ofenzívu. To je výhoda toho 4obráncového systému Sparty. Znovu Gabriel. Baranek. Ve vápně už je i Vratislav Lokvenc a může číhat na centr. Škoda, ale dezorientovaná obrana Herty občas dělá věci. Opět daleko nejhlučnější část ochozu berlínského stadionu, část, která patří hostujícím příznivcům. Vratislav Lokvenc, ale blíže to má k míči Christian Fiedler. Je to rodák z Berlína, v Hertě je už od roku 1989 a přesto za těch uplynulých 10 sezon chytal pouze 7krát v Bundeslize.
Ale teď má šanci, když je zraněn Gábor Király. Van Burik. Herzog. Henrik Herzog je také zkušeným obráncem. 7krát reprezentoval Německou demokratickou republiku. Dnes je mu 30 let. A slyšíte hvizd? Není to neobvyklý jev tady v Berlíně, protože Hertě to prostě nešlape, tak jako v loni. Zatím je na 9. příčce v Bundeslize a to prioritou a hlavním cílem je postup i do příštího ročníku Ligy mistrů. Nejlépe přímo, tedy skončit na 1. až 3. místě. 3. Hamburgu je Hertha vzdálena na 10 bodů. Teď pozor na Deislera. Proti němu Gabriel a také Baranek. Van Burik. Všichni hráči Herty s výjimkou Fiedlera na polovině Sparty. Prec, proti němu Fukal. A mělo by se kopat od Blažkovy branky, ano. Michal Prec teď velmi sportovně uznal verdikt Clauda Colomba. Jaromír Blažek ještě ve spartanském dresu nedostal gól. Navíc chytil v neděli Holubovi penaltu v Jablonci, takže ještě i tím si posílil své sebevědomí. Lokvenc. Baranek a inkasoval úder kopačkou do obličeje. Rezultuje z toho nepřímý kop. Ještě jednou, kde se objevila kopačka Henrika Herzoga. Ale Miroslav Baranek už se sám zvedl z trávníků. Je to pro něho dnes velká příležitost dokázat Ivanu Haškovi, že patří do základního kádru Sparty i v jarní části této sezóny. Je to poměrně daleko, řekněme z 25 metrů. Připraven je Milan Fukal. No, byla to slušná pumelice, ale cíl minula o hodně. Úspěšný kouč Sparty při své premiérové sezóně. Dají naprosto s přehledem Jiří Novotný a po něm Rosický. Obajdin. Hosté dávají míč velmi rychle od nohy, což je dobře. Hertě se nedaří příliš rozbíjet rozehrávku Sparty. Bylo pískáno, tentokrát zůstává ležet Petr Gabriel a Deisler dostane žlutou kartu. Novida. Ani on není nedotknutelný. Sebastian Deisler v 26. minutě tedy také oceněn. Zcela po právu. Deisler je po zranění, po operaci kolena 2 měsíce nehrál. No a protože je to pro něho už 3. žlutá v soutěži, tak na Letné bude Hertě chybět a to je velmi citelné oslabení. Bylo to o balón, jak signalizuje Colombo, takže se hraje dál. A teď nemůžete čekat nic jiného, než opět hvizd směřující z tribun směrem k hráčům v modrobílém. Jaromíra Blažka včera
v německém berlínském tisku vychvaloval a vynášel do nebes právě Jan Suchopárek, hráč TB Berlín. Dvojice Bolf dají, ale René Bolf zatím zaslouží pochvalu za to, jakou práci odvádí v obraně Sparty. Ali Dají se zatím k ničemu nedostal. Míč už opustil hrací plochu. A tak hazovat budou domácí svěřenci tohoto muže. 46letého bývalého hráče Bremen, Bayernu Mnichov i Leverkusenu v Bundeslize odehrál 303 zápasy a dal 75 gólů. Teď pozor, ale výborně Josef Obajdin alespoň na chvilku zbrzdil akci domácích, tam je Hartmann, Blažek skvěle, ještě šance Herty a na podruhé vypomáhá v obraně kdo může, nakonec Milan Fukal, ale teď byla obrana Sparty hodně rozhozená, nejprve Michal Hartmann z levé strany zaměstnal Jaromíra Blažka. A Jürgen Reber se zlobí, protože si myslí, že ta situace mohla být vyřešena daleko lépe ze strany Herty. vede Herta na rohy. Ale zahrává je zatím velmi špatně Voš. Heisler. Ale tam není nikdo, pouze Blažek. Sebastian Basti Deisler, prý největší hvězda současného německého fotbalu, tedy hvězda nově vycházející. S Hertou se na konci ledna v rámci přípravy střetli i praští Bohemians, prohráli 0-3. 2 branky dal Brazilec Alves, 1 přidal Michal Prec. Prec se rozestřílel na jaře v 5 bundesligových zápasech, dal už 5 gólů. Na podzimu to tolik nešlo, ale je to král střelců celé Bundesligy za loňský rok s 23 zásahy. Hartmann a před Daím René Bolf. Půl hodinka zápasu je za námi, po jedné šanci na obou stranách, zatím 0-0. Teď pozor na Préce, ale Bolf vyhrává vzdušné souboje. Gabriel, Rosický a teď Rosa inkasoval úder do hlavy, řekl bych způsobený možná trošku neohrabaností Sverrisona, ale možná to tak zamýšlel. V každém případě Sverrisson inkasuje žlutou kartu, pro něho je to druhá žlutá. Sverrisson tedy může za Hertu nastoupit i za týden. Takže přišlápnutá noha a ještě úder rukou do obličeje. Claude Colombo všechno spatřil. Eyjolfur Joli Sverrisson hrál 5 let za Stuttgart, pak za Beşiktaş Istanbul a do Bundesligy se vrátil v 97. Tomáš Rosický bude pokračovat. Bylo by to další velké oslabení pražské Sparty. Rosický dal v lize mistrů 2 góly, trefil se do sítě Tilburgu i do sítě Moskvy. Byla řeč o tom, že hrává trošku v posledních dnech se sebezapřením a kvůli
problémům se zády dostává i nějaké tréninkové úlevy. Jiří Novotný podklouzl při tom rozehrání volného přímého kopu. Možná i proto to skončilo tak, jak jste viděli. Van Burik. Hartmann, ale Rosický se vrátil. Znovu Van Burik. Tady je rozběhnutý Prec a naslepo hledá Dajejího i Sixtna Fajta. Jenomže Blažek velmi pozorně střeží území, které střežit má. Obajdin. Faulovaný. A diváci se začínají zlobit stále častěji i na rozhodčího Colomba, který dává pozor na všechny, byť sebe menší fauly při osobních soubojích. Tady ještě jednou rozběhnutý Michal Prec a jeho přihrávka do míst, kde byl Ali Dajejí. Teď Baranek. Škoda, že se neprosadil proti Sverisonovi, ale podívejte se, jak pochodují nervy islandskému reprezentantu. No a Colombo říká ještě jednou. A už to po dobrém nepůjde. Sverison vzadu ještě stačil držet Míru Baranka, ten samozřejmě si také pomáhal rukama, tak jak to bývá v osobních soubojích. Gabriel, před ním ale Van Burik. 34. minuta, Hertha Sparta 0-0. Stále platí bohužel fakt, že Sparta v osmifinálové skupině Ligy mistrů ještě nedala gól. Sionko výborně nafukala. Obrovská příležitost pro Jiřího Jarošíka ukázat se na evropské scéně, hrát od začátku zápas Ligy mistrů. Je to samozřejmě dáno do značné míry tím, že nemůže hrát ani Martin Hašek, ani Roman Lengiel. Teď se alespoň na chvíli dotkl míče Dariusz Voš, ale možná se mnou budete souhlasit, že tento Spielmacher Herty se v posledních minutách hodně vytratil. Novotný přes Rosického šel níž až do míst, kde byl Obajdin. Sverison, Van Burik. Těžko říci, jak asi je teď na střídačce Šetilu Regdálovi. Faul Herty, která dnes hraje velmi nečistě. A pan Colombo to trestá. Mimochodem, to od Colombo píská po třetí Ligu mistrů. Pokaždé to bylo v Německu. Leverkusen Kiev 1-1 a Dortmund Feyenoord také 1-1. Těžko říci, zda mu je přisouzen i výsledek 1-1. Baranek ještě stihl přihrát. Jarošík. Ale teď diváci kvitují fakt, že Colombo odpískal i faul Sparty. Výborně Obajdin. Pukal. Miroslav Baranek zůstává ležet na hřišti a nevypadá to dobře. I když Colombo všechno viděl poměrně zblízka, ale sám gestem naznačil, že neví, co se přesně stalo. Že tam faul ze strany hráče Herty nebyl. Tak ještě jednou se na to podívejte.
Tak to vypadalo na problémy s kolenem. Tady je Otto Rehhagel, známý německý kouč, ale tohle to je pohled pro nás velmi nepříjemný, protože jestli tam došlo ke zranění v době došlápnutí Míry Baránka, ke zranění kolena, tak by to asi nebylo nic jednoduchého ani pro něho, ani pro Ivana Haška. Baranek tedy odnesen na nosítkách ze hřiště. Ještě jednou tady je voš. To podle mého názoru pravé koleno. Sparta tedy teď pouze o 10. Sionko, Rosický, znovu Sionko. Libor Sionko tohle umí proniknout skrz stísněné prostory až do vápna. Potřeboval by se chytit i střelecky. Míra Baranek se vrací na hřiště, i když pokulhává, takže příjemný okamžik. Pavel Hapal si může alespoň na chvilku sednout. Pavel Hapal, přestože je trošku zraněn, tak se začal i hned rozcvičovat na atletické dráze. Tady ještě jednou zákrok vracejícího se Andrease Schmidta na Libora Sionka. No a u míče je připraven jak Rosický, tak Petr Gabriel. Končící 39. minutě. Samozřejmě stav nejvyšší pohotovosti pro Fiedlera, i když je to hodně z úhlu. Rosický, Fukal! Milan Fukal tohle umí, zaběhnout si při standardních situacích Sparty ke vzdálenější tyči. Nacvičená záležitost a velmi dobře provedená. Hráči Herty najednou nevěděli, co se s nimi děje. Škoda, že Fukal nezakončil lépe, nenasměroval hlavičku lépe, ale Fukal je skvělý hlavičkář. Však se také už jednou trefil i v lize mistrů do sítě moskevského Spartaku. Tak škoda, to byla možná největší příležitost, nebo určitě největší příležitost Sparty. Stále 0-0. Ale Sparta vystrkuje růžky stále více a více. Přestože statistika držení míče říká, že 59% času mají míč na svých kopačkách hráči Herty, ale pro Spartu to není nic nového. Ona prakticky ve všech odehraných zápasech v této statistice měla bilanci menší než 50%. Na rohy vede Herta 3-0, ovšem na střely na branku 1-1, mimo branku Sparta vede 3-1. A teď Libor Sionko to zkoušel po své tradiční, tedy pravé straně. Prec. Obajdin. Jarošík. Znovu Obajdin. Ve vápně znovu připraven Vratislav Lokvenc. Jarošík. Rosický. Asi míč při přípravě střely až příliš od nohy. Lokvenc. Tržený s Verisonem. Ještě Jarošík. Ale centr je přetažený pouze do míst, kde byly modrobílé barvy. Baranek. Miroslav Baranek může hrát. Bajdin. Libor Sionko neustále přebíhá od pravé postraní čáry do středu hřiště před vápno, jak je potřeba. Teď Rosický. Vypadá to dokonce na přečíslení Sparty. No tak závěr první půle určitě patří hostům. Tam je Sionko. Libor Sionko. Gabriel. Škoda, že míč ještě nezachytil Miroslav Baranek.
26letý Petr Gabriel se zabydlel v základní sestavě pražské Sparty. Teď přeci jenom se zžívá na jaře s trošku jinou úlohou, která odkrývá i jeho ofenzivní schopnosti. Musí hrát na stoperské pozici. Záda mu kryje René Boch i Jiří Novotný. Tak Jürgen Reber určitě spokojen není, to samozřejmě spokojenějším trenérem je Ivan Hašek. Těžko říci, zda hned od začátku druhé půle třeba pošle do hry místo Dajího Brazilce Alvese. Vratislav Lokvenc zodpovědně v obraně. A fanoušci pískají i na hvězdu jménem Deisler. Voš atakovaný Jarošíkem. Tam je Fukal, ten není zvyklý prohrávat hlavičkové souboje. Výborně Rosický, obhodil si Voše. Ale teď už pan Burik. Těžko říci, zda Ivan Hašek přemýšlí, jestli dá pokyny ještě více odkrýt karty a ještě více se snažit útočit, protože Herta je v obraně skutečně hodně zranitelná. A bude se kopat od Blažkovy branky, Colombo to všechno zkontroloval. Michael Preetz, reprezentant Německa, v Hertě je od 96. a tak prošel tím kádrem, který si nejprve vybojoval účast v Bundeslize a vydřel až loňské 3. místo, a tedy účast v Lize mistrů. V Hertě má takzvanou důchodcovskou smlouvu na 6 let, tedy na poměrně dlouhé období. Sionko, Libor Sionko, proti němu Sverrisson a měl by to být roh, ano. Sionko by potřeboval dát této soutěži gól, krásný gól dal Opavě. Před 10 dny. Slyšíte, my chceme gól, ozývá se ze sektoru, který jste viděli před malou chvílí. Možná teď při rohovém kopu Tomáše Rosického ve váptě samozřejmě všichni hlavičkáři, včetně Lokvence i Fukala. Fukal, jak ještě jednou, tedy sám pro sebe si zpracovával hlavou míč. A opak v obraně za něho zaskakoval Miroslav Baranek. 2 minuty se bude nastavovat. Právě před pár vteřinami vypršel řádný čas prvního poločasu. Alex Alves nastupoval v Bundeslize na jaře vždy od začátku, ale často ho právě hned v poločase střídal Ali Daei. Dnes to může být naopak. Počkejme si na úvod druhé půle. René Polf zažil obrovskou fotbalovou školu v kotli Nou Campu, když musel nerozcvičený naskočit do hry proti Barceloně za zraněného Vlastu Svobodu. I tahle zkušenost je samozřejmě velmi dobrá. Teď volný přímý kop Deislera. Spartani raději na jistotu, byť z toho je rohový kop pro Hertu už 4. v pořadí. Jaromír Blažek, ten je známý tím, že hodně vybíhá na centry, nezůstává přibitý na brankové čáře, ale je vidět, že si věří, že je jistý ve svých kramflecích a ve svých rukavicích. Gabriel, ještě Petr Gabriel a out by si měl zopakovat.
Rosický. Tomáš Rosický se teď musí vrátit, protože Hartmann se rozběhl úplně jinde, než bychom ho čekali, tedy na druhé straně. Prec. A to je obrovská šance a to je obrovská škoda. Vedoucí gól Herty, gól, kterému se říká šatňák, gól, který už neměl přijít. Dává ho Sixten Fight po přihrávce Michala Préce. Vlastně v době, kdy už běžela 3. minuta nastaveného času. A to je obrovská škoda. Všechno to začalo tím, že Rosickému utekl Hart, který si zběhl od levé čáry až k pravé. Pak se míč takhle posunul k Précovi a ten už po několikáté naslepo po zemi dával míč zpátky tam z druhé vlny. Přibíhal do vápna Sixten Fight a naprosto nekompromisně překonal Blažka, který neměl nárok, takže 1-0 vede Herta a to vedení, dovolím si tvrdit, zasloužené rozhodně není. Tak to je obrovská škoda. Ještě ale snad Tomáš Rosický stihne rozehrát standardní situaci na druhé straně. Pojďme to ještě zkusit! Ještě šance! Ale bohužel avizovaný offside paní Nelly Vienotovou. Claude Colombo vyslyšel její signál a zapískal, takže gól není uznán a pravděpodobně po právu. Pokud se tam v pádu Vratislav Lokvenc dotkl míče, tak René Bolf u zadní tyče skutečně stál postavení mimo hru. Takže končí první půle, končí bohužel odchodem zklamaných spartanských fotbalistů do šatny. Doufejme, že Sparta to domácím ve druhé půli vrátí i s úroky. Prozatím z Berlína naslyšenou. Vítejte opět v berlínské olympijské aréně. Všichni aktéři zápasu už směřují ze šaten opět na hrací plochu, takže za malou chvíli začne druhý poločas. Počkáme si na to, zda oba týmy nastoupí ve stejných sestavách, jakých odehráli půli první. Claude Colombo zatím řídí zápas s naprostým přehledem a s naprostým přehledem si počíná s praporkem v ruce i jeho asistentka Nelly Vienotová. Tady je Ali Daei, iránský reprezentant, který dal v 60 reprezentačních zápasech 48 gólů. Tedy neuvěřitelná statistika ho zdobí. 24letý Christian Fiedler, jen 180 cm vysoký brankář, ale brankář velmi mrštný, může dokázat, že je plnohodnotnou náhradou za zraněného Gábora Kiráje. Ali Daei tedy zůstává na hřišti, Alex Alves teď přichází, právě ho sledujeme opět pouze v roli náhradníka, možná, že zasáhne do hry až později. Alves dal zatím po svém příchodu do Herty 1 gól. Přišel za 15 milionů marek z týmu Cruzeiro Belo Horizonte a byl to nejdražší nákup Herty v historii klubu. Začíná tedy druhá půle, věřme, že půle šťastnější pro hostující tým. Žádné změny na trávníku, Sparta tedy také v té samé sestavě, jako hrála prvních 45 minut. Tady bohužel ta pravdivá, nepříjemná statistika. Sixten Fight dal jediný gól zápasu, ale teď může Lokvenc pozlobit Sverrisona. Gabriel Lokvenc. Tak co, vybojuje roh, alespoň ne. Stále je míč ve hře.
Jarošík musí být první u míče a také tam je Novotný. Jiří Novotný, přestože velí obraně naprosto stabilně, tak hraje velmi čistě. Lize mistrů zaznamenal zatím méně než 10 faulů, a to na obránce. Je hodně slušná statistika. Fukal. Baranek. Stále Miroslav Baranek. Trošku zahnal Fukala. A ten vybojoval alespoň out na Hartmanovi. Lidaj. Kromě něho, už o tom byla řeč, má Jürgen Reber k dispozici dalších 11 cizinců. V současné hrtě jsou 2 Maďaři, 2 Nizozemci, 2 Chorvati, Islanďan, Brazilec, Američan, Nor a Řek. Takže protože se nám ztratilo spojení s kolegou Petrem Svěceným, který sedí přímo na olympijském stadionu v Berlíně, tak musíte vzít zavděk náhradním komentářem odsud z pražského studia, se kterým určitě vydatně pomůže Václav Němeček. Určitě jste si všimli, že Sparta nastoupila na vlast stejné sestavě do druhého poločasu. Trenér Ivan Hašek, který neusoudil, že by bylo zapotřebí někoho vyměnit. Tady to je René Wolf, který po zákroku jednoho z protihráčů musí překonávat bolest v nefotbalové pozici. Myslím, že jsme tady ani na monitoru nepostřeli přesně, co se tam stalo. Úder loktem nebo paží do pusy. Tak to byl mohutný Iránec Ali Dají, který tam naskočil na Reného Wolfa a zanechal otisk své paže na tváři fotbalisty Sparty. Vašku, ty si tady říkal, že v těch posledních 3-4 minutách je podle tebe Sparta zatím takzvaně hodně zalezlá. No, tak myslím si, že jestliže chce něco udělat a přivést body, takže by opravdu měli trochu vystrčit víc rušky, i když je logický, že pokud vycházeli od začátku zápasu ze zajištěné obrany, tak nebudu jen tak chtít měnit taktiku, protože přeci jenom je tady ještě další názor, že 1-0 ještě tolik neznamená. A když se povede jeden protiútok, tak může být všechno jiné. Teď jeden vezl takzvaně na kopačkách Vratislav Loklenc, ale ten míč si dal příliš daleko od kopačky, už ho nemohl dostat zpět pod kontrolu. To byla určitě škoda, protože to byla přímočará klasická breaková akce, i když ne do rozhozené obrany.
Sparta teď v posledních zápasech nebo vůbec možná v posledních měsících hraje takovým systémem, že Vráťa Lokvenc je jediný hrot a za ním do takového stromečku ho doplňují Libor Sionko a teď momentálně Josef Obajdin, předtím Miroslav Baranek, který má dnes jiné úkoly, protože musí zaskakovat za Pavla Hapala na levém okraji zálohy. Určitě, protože se navíc vlastně využije hodně Šoulova schopnost hrát hlavou a rozdělovat ty balóny vedle sebe na nabíhající hráče, takže to je i součást taktiky. To je milionová posila, která přišla do kádru Herty Berlín v zimě. Brazilec Alves, se kterým prý zatím trenér Rébel není 100% spokojený, protože Brazilec hraje hodně sobecky, hodně soluje, ani nepřihrává, nevytváří šance pro spoluhráče, ani nezakončuje, takže i proto v dnešním utkání nenastoupil. Golman Fiedler, který dostává šanci při absenci nemocného Maďara Kiráje, to jste ale konec konců už slyšeli od kolegy Petra Svěceného. René Bolf musel zaskakovat v prostoru levého obránce, kde obvykle operuje Petr Gabriel. Jesličky tam vypasoval uprostřed Josef Obajdin a to byl trochu nechtěný faul, kterého se dopustil Petr Gabriel a odnesl to Darius Voš, asi nejmenší fotbalista na hrací ploše, ale určitě ne výkonem. No, nechtěný ani tak možná ne. Teď tenhle záběr to ukazuje jinak z toho předešlého. Taktický faul na půlce hřiště. Přerušení hry. Z toho předešlého to vypadalo spíš jenom na kontakt dvou hráčů, ale tady to bylo jasně patrné z jiného pohledu kamery. To byla spíš střela z rodu propagačních, která nemohla vyvést z klidu Jaromíra Blažka. Mimochodem, podle mého názoru dnes jedné z hlavních opor Sparty za ten gol rozhodně nemohla a předtím jednomu možná zabránil po střele Hartmana. Mám takový pocit, Václave, nevím, jestli se mnou budeš souhlasit, že ve druhém poločase ta hra nemá nějaký řád a rytmus, že je to hodně rozkouskované, spousta osobních soubojů, schází tomu plynulost, ale samozřejmě Němci udělají všechno pro to, nebo německé mužstvo, aby Spartu nepustili do hry, aby ji nenechali rozehrát. Určitě je to hodně soubojů prostě hřiště, jako třeba teď, kde se hodně i fauluje. A upřímně řečeno, momentálně to není zrovna pěkný fotbal. Věřme, že se to změní, tady se rozcvičuje Sigi, možná půjde taky na hřiště. Velení Zdeněk Svoboda. Zdeněk Svoboda, který je velmi dobrý rozehrávač, takže možná i se Ivan rozhodne posílit víc útočnou fázi. Tady se nechal už téměř obehrát Libor Sionko, ale naštěstí se Hartman ocitl až za čarou, takže se bude jenom kopat od branky Sparty. Kapitán Prec v pozici, ve které se často nenachází. On je klasickým koncovým hrotovým útočníkem do vápna. Tady se objevil při rozehrávce na vlastní polovině. To je autor jediného gólu Fight. Tam byl až zbytečně při strčení, ale zbytečně přehuštěný prostor. Tam bylo snad na 10 metrech čtverečních 9 hráčů. Takže už je odehráno 10 minut druhého poločasu. Hertha Berlín stále vede nad Spartou gólem Fighta 1-0. Ano, tam by mohl být první Tomáš Rosický, Libor Sionko, Josef Obajdin. Nebyla to špatná myšlenka, Petr Gabriel se málem prokousal k tomu míči, ale Sebastian Deisler si ho dostatečně pokryl. Takže dá se říci, že Sparta po to vápno se dokáže propracovat, ale
pak už není tak nebezpečná, asi schází víc přesnosti, pohybu, agresivity. Mně osobně připadá, že schází trochu přeci jenom víc ty vůle, prostě to dotáhnout do konce. To je Islanďan Sverrisson, který vyfasoval v prvním poločase žlutou kartu a působil, řekněme, nervózním dojmem. Jirka Jarošík tam ve spolupráci s René Wolfem pokryli Iránce Ali Dajího. Lokvenc, Rosický, ale ten prostor je hodně přehuštěný, jakmile si hráči dají míč dál od nohy, tak už narazí na protivníka. Hodně emotivní trenér Rébr, první zleva na lavice Herty. Tak to už asi Milan Fukal nemohl jinak, když přišel o míč, nechtěl pustit do rychlého breaku proti hráče. Co se v té situaci nedá nic jiného dělat. Basketbalovou mluvou to bylo bránění ve hře úplně klasické. Tak René Wolf zatím skáče velice spolehlivě do soubojů s Ali Dajím, ale bohužel Sparta dostala gól od úplně někoho jiného. Nebyl to ani Kanonýr Press, ani Ali Dají, ale záložník Fight. Ty ještě pamatuješ rozhodčího Kolomba ze svého působení? Samozřejmě, že pamatuju. Messi je Kolombo. Jaký je to rozhodčí? Já myslím, že to je dobrý rozhodčí. Já jsem s ním nikdy neměl problémy. Pozor, teď šance se na chviličku otevírala pro Vratislava Lokvence, už je to trochu zabržděné. A to byl faul. Takže se rýsuje pro Spartu zajímavá šance na volný přímý kop, provinil se Herzog. I když ona teď nemá při absenci zraněného Vlada Labanta klasického leváka, který by dokázal centrovat z té strany míče z vnitřní rotací, ale Tomáš Rosický to dokáže obhospodařovat i z druhé strany. To byla asi obtížná pozice pro Hlavičku. To byla velice těžká pozice pro to, aby z toho mohlo něco být. Ivan Hašek nebyl s ničím spokojený, pravděpodobně buď s rozestavením nebo pohybem hráčů. Je pravda, že v ten moment ty hráči byli hodně v lajně, takže vlastně ten Vráťa se musel vracet, dá se říct, pro ten balón. Pokud je to dost těžký. Na druhou stranu, ruku na srdce, Vašku, dokáže hráč v takovém herním tranzu na hřišti vnímat jakékoliv pokyny z lavičky vůbec? Tak ty dodatečný už asi těžko. No. Jako spíš si myslím, že je důležitý to, co ten hráč vlastně, co má naučený, dá se říct, v těch situacích, že by to měl dodržovat. Jako na vidle teď nabral Deichler Tomáše Rosického. Obajdin. Ale Míra Baranek byl schovaný za bránícím hráčem, takže ten míč neměl šanci k němu projít. Tak z tohoto prostoru přišel v závěru prvního poločasu gólový centr. Teď si situaci pohlídal s přehledem. Jarda Blažek, ta hlavička Ali Dajího nebyla průrazná a nebezpečná. Dokonce uprostřed zálohy se ocitl Petr Gabriel, to je hodně atypický úkaz. Sparta se pokouší zřejmě měnit místa, ale zatím nenašla ten správný herní rytmus ve druhém poločase. Ještě jednou hlavička Ali Dajího. Ještě
naštěstí chyběla opravdu razance, takže Baranek. se to chci vyřešit. Sionko. Nepovedený centr Baranka, ale ještě šel houževnatě za míčem. Asi to zkusil rozumně hned z první, ale ta zcela na vnější nárt mu vůbec nesedla. Řešil bys to jinak do Václave, nebo? To vůbec nemůžu tohle komentovat takhle ze studia, to je hrozně těžký říct, jak by to člověk řešil, ale myslím si, že zrovna byl jsem dost překvapený, protože typ Míry Baranka si myslím, že když byl také rozběhlý, že se to k němu zpátky odrazilo, že by měl jsem spíš počítal, dál. že ještě toho hráče obejde jednoho, že nebo že se o to pokusí vniknout do vápna. Christian Fiedler. Další útok Sparty začíná u Jirky Novotného, Fukal. Jak je vidět, Herta už pomalu se zasunuje zpátky na půlku. Takže opravdu asi nechají Spartu trochu přijít a budou se snažit potom vyrazit do rychlého protiútoku. Je vidět, že Ali Daei dokáže kličkovat s brazilskou grácí. Naštěstí to pro Spartu dopadlo dobře. Offside a v něm pravděpodobně jeden z dvojice Baranek Lokvenc. Trenér Hašek zatím stále nesahá k žádnému střídání, stále věří té úvodní 11, kterou poslal od první minuty na trávník. Z otočky to zkoušel kapitán Prec, ale pro Blažka to nebylo nikterak nebezpečné. Takže teď jsme nemohli komentovat ani odsud ze studia, protože nám vypadl na chviličku monitor. Libor Sionko se pokoušel sám zakončit po individuálním průniku. Odpískaný faul Milanu Fukalovi, který nebyl tak prokazatelný. To je těžko hodnotit, rozhodčí byl toho dost blízko. Posoudil to jako faul, ale ono se to může posuzovat i jako určitý. Byl to asi faul. Jsme si tady s Václavem Němečkem odzkoušeli dnes i jinou profesi, ale prý už je všechno v pořádku na trase Praha-Berlín, takže předáváme zpět slovo Petru Svěcenému do Berlína. Pánové, díky, takže i zvukově se opět hlásím z Berlína. Snad to všechno bude fungovat a snad bude fungovat i spartanská ofenzíva, která má na to pokořit berlínskou obranu. Teď to byl faul. Hráči obou týmů už si museli zvyknout na to, že Claude Colombo píská úplně všechno. Každý střed v osobním souboji a tak nemohl neodpískat i zákrok Herzoga. Je to dost daleko, připraven je jak Petr Gabriel, tak Tomáš Rosický. Možná, že to zkusí vypustit levou nohou Petr Gabriel. Gabriel, no nebyla to špatná střela. V 66. minutě. Petr Gabriel dal v této soutěži krásný gól. Možná si na to pamatujete, bylo to před 2 lety do sítě Galatasaray Istanbul na domácí půdě na Letné, kdy putoval s míčem po levé straně a místo centr zavěsil míč pod břevno
Klecké branky. Rosický. Jarošík. Jiří Jarošík dnes hraje velmi dobře. Dariuše Voše prakticky nepustil vůbec k ničemu. Tak znovu to zkusme od hráče s číslem 96 Jaromíra Blaška. Rosický. Vajdin. Sjomko. Novotný. Milan Fukal. Škoda. Opět míč o kousek dále od nohy, než bylo potřeba. Hraje se dál a tady je Dariuš Voš, ale také Jiří Novotný. Možná už nebyl slyšet můj komentář v době, kdy jsem říkal, že Jiří Novotný debitoval v naší domácí lize už v sezóně 86-87. Tehdy ve 30. kole. Ještě zhruba 23 minut má Sparta na to, aby dokázala alespoň jednou skórovat a podpořit tuto snahu. Přijde Horst Siegl, který střídá Vratislava Lokvence. Takže jeden stožár ve vápně bude chybět pro hlavičkové souboje, ale Horst Siegl samozřejmě také umí hlavičkovat velmi dobře. Navíc je plný čerstvých sil. Tak tedy Horst Siegl jako první střídající muž v dnešním zápase. Ale Herta se nikam nežene, jako by domácím stačilo vedení 1-0. Ono jim také v té jejich současné situaci určitě stačí. Hraje se nejenom o body, ale také o slušné peníze. V případě vítězství každý tým inkasuje 500 000 švýcarských franků. Baranek. Dobrý centr. Vzduchem prosvištěl Siegl i Sjomko. Navíc, kdyby se Hertě dnes podařilo vyhrát, tak by se vrátila do postupové hry v naší skupině. Dnes se samozřejmě hraje i na Nou Campu utkání Barcelona-Porto. Nemusím připomínat, že tenhle ten také velmi atraktivní duel uvidíte v sestřihu v dalším programu dnešního studia Fotbal po skončení přímého přenosu z Berlína. Jiří Novotný. Baranek. Milan Fukal se propracoval až dopředu a nechal vzadu osamoceného Jirku Novotného a Bolfa. Vrací se také Jarošík a Miroslav Baranek. Fukal jakožto osvědčený hlavičkář bude pravděpodobně více podporovat ofenzívu v závěrečných minutách. Rosický. Vajdin. Jiří Novotný. Siegl. Tak co? Petr Gabriel teď faulován nebyl podle posouzení Clauda Colomba a Sebastian Deisler se sám teď diví, cože to Gabrielovi provedl. Tak ještě jednou, Deisler byl u míče včas, ale Gabriel si ho odstavoval a tuším, že Deisler zasáhl
zezadu, možná achilovku. Tady to je, asi ano, achilovku pravé nohy Petra Gabriela a to by bylo velmi nepříjemné, pokud by skutečně achilová šlacha byla nějak vážně poraněna. Maser, Eduard Poustka už se za Gabriela hlásí o to, aby spartanský obránce mohl opět doplnit své spoluhráče na hrací ploše. Gabriel se musí vrátit až ke středové čáře a teprve pak se vrátit do hry. Okozy pískají, Sparta prohrává 0-1 a času moc nezbývá. Dají. Boš už napřahoval svou nebezpečnou levačkou, ještě že ho zablokoval Jirka Jarošík. Manažer Herty Dieter Hennes, bratr Uliho Hennese, bývalý skvělý fotbalista, dokázal společně s trenérem Jürgenem Rebrem velké věci tady v Berlíně. Do hry se chystá naskočit i Pavel Hapal, ale až po rohovém kopu Herty dopadlo to dobře, takže nakonec uvidíme fotbalového Greckého. Hapal se stejným číslem, jaké nosí v lize mistrů i brankář FC Porto Vítor Bája, tedy s číslem 99. Hartmann. Jarošík před Schmidtem, ještě že tak. Všichni hráči s výjimkou Fiedlera na polovině Sparty. To by Sparta stále lákala svého soupeře, by mohla strhnout do její rozhozené obrany. Volný přímý kop Deislera. Ten v rozehraje pravou nohou, což jenom dokumentuje fakt, že skutečně je to obounohý fotbalista. Těžko říci, která noha je silnější v jeho případě. V případě Voše je to levačka. A potvrdil to i teď. Deisler. Musí odevzdat míč Spartanům. A je tady to střídání. Ze hřiště půjde Josef Obajdin, kterého tedy vymění Pavel Hapal. Hapal dal v lize gól i Opavě, i Jablonci. V Jablonci to bylo z penalty. Přišel do Sparty, když mu skončila smlouva v Tenerife za odstupné 8 milionů korun. Sparta vyfoukla Hapala v Olomouci. Hapal měl nastoupit samozřejmě v základní sestavě, už jsme mluvili o tom, že má určité zdravotní problémy s krční páteří. Hartmann. No tak to byl skok jako hrom v podání Michala Préce. Čtvrt hodinka chybí do konce utkání. A je tady další rohový kop. Na straně Herty už 6. v pořadí. Sparta zahrávala 1 rok. Kdo jiný než Deisler. Směřuje míč do vápna, ale teď se může rozběhnout Baranek a má prostor. Marně ho stíhá zatím Hartmann. A nakonec fauloval Baranka. Velmi chytře. Nebylo to příliš okaté, ale pan Colombo moc dobře ví, že se rozjížděla slibná akce Sparty a proto oceňuje
Hartmannův zákrok žlutou kartou. Pro Hartmana je to druhá žlutá, takže za týden, respektive za 6 dní, v úterý, na Letné může hrát. Sparta už vyrovnala statistiku držení míče, ale co je to platné, když na góly je to stále o 1 branku ve prospěch domácího týmu a navíc Sparta stále marně čeká na premiérový střelecký úspěch ve druhé fázi Ligy mistrů. Fukal. Přetažený centr na Sionka. A rohový kop teď může zahrát Pavel Hapal. Do vápna směřuje samozřejmě Jiří Novotný i Milan Fukal. Obrané úkoly přebírá Sionko. Fukal v souboji s Fiedlerem, ale Fiedler měl výškovou převahu samozřejmě v tom souboji. Novotný. Baranek, Rosický, Jarošík, Jiří Jarošík se ukopl. Škoda, že Sparta se nedostává do žádné výrazné gólové příležitosti. René Bolf dnes Aliho Dajího téměř vymazal. Podobně je to v případě Michala Préce. Až na tu jedinou výjimku, kdy Préc odcentroval zprava a Sixteen Fight dal jediný gól dosavadního průběhu. Pavel Hapal zná, co to je hrát velké zápasy na evropské scéně. Samozřejmě ještě z dob, slavných dob Olomouce. Hráči tehdy hráli i s takovými soupeři, jakými byli Real Madrid či Juventus Turín. Jürgen Räber je se svými svěřenci blízko úspěchu, který okozy teď oslavují, ale z předvedené hry určitě nijak spokojen není. Kopat se bude pouze od Fiedlerovy branky. Sparta má nabitý program podobně jako Hertha, podobně jako třeba pražská Slavia. Už v sobotu čeká Spartu na Letné souboj s Teplicemi v naší Gambrinus lize a hned v úterý odveta s Hertou na Letné. Teď vlastně Liga mistrů bude pokračovat 4 týdny po sobě. Následující týden Sparta cestuje do Porta a osmifinálovou část uzavře domácím utkání s Barcelonou, kde má katalánskému velkoklubu co vracet. Gabriel. Siegel. Škoda. Fukal byl zablokován i při tom dalším pokusu o střelu, ale už se to stěhuje všechno, alespoň před pokutové území domácího týmu. Baranek, Gabriel, proti němu Fight. Gabriel trošku naslepo, pouze k Vošovi. Sebastian Deisler si nadělal trošku starostí v době, kdy začala poslední 10minutovka dnešního utkání.
Je tady téměř hrobové ticho a to je škoda, že toho nevyužijí alespoň fanoušci Sparty, kterých je tady dost, že by podpořili hostující tým v těch závěrečných minutách zápasu. Rosický, stále Tomáš Rosický, Siegl, Gabriel, tak teď by to měl být centr, anebo střela. Petr Gabriel si hodně věřil, snažil se překvapit Fiedlera. Možná mu to spoluhráči trochu vyčetli. No, kdyby to trefil o trošku lépe, pak by asi Fiedler neměl šanci, protože střelu z této pozice určitě nečekal. Pavel Hapal se nepohybuje úplně u postranní čáry. Baranek. Gabriel. Tam je Siegl. Tak Fukal k Sieglovi. Rosický a šance Sparty. Škoda, ještě Siegl, ještě šance. Ale je vidět, že to jde. Milan Fukal, když naběhne do vápna a když na něho směřuje ten pravý centr, pak je vždy velmi nebezpečno pro soupeřův celek. Tyhle centry právě Milan Fukal potřebuje. Takhle ještě jednou s kluzem z otočky, bylo to trošku na náhodu ve velmi nevýhodné pozici, ale i takové góly padají. Rosický. Hapal. Připsal si nepřesnou přihrávku, ale Sparta zůstává u míče. Pavel Hapal. A teď to bylo v pořádku a čistě podle Kolomba, který stál blízko. Jenomže Herta už jenom brání a odkopává míče do bezpečí. Nesnaží se nic vymýšlet. Sparta to samozřejmě tím pádem bude mít těžší. Hrát proti zahuštěnému obranému valu. Tam je Siegl i Fukal a také Jarošík. Jiří Jarošík. Teď by to chtělo přesný centr a je to gól! A dává ho Horst Siegl, anebo to byl vlastní gól. Jürgen Röber, zdravě naštvaný a po právu naštvaný Horst Siegl načasoval svůj skluz na správnou chvíli poté, co všechno vyrobil skvělým zákrokem a vypíchnutím Jiří Jarošík. Takhle si vychutnal, tuším, že Dariuše Voše, přesný centr do míst, kde stál Horst Siegl a určitě se míče dotkl, možná, že se ho dotkl i bránící hráč Herty. V každém případě, přestože v oficiálním zápise je připsán gól jako vlastní Sverisonovi, islandskému reprezentantu, tak myslím si, že nemalý podíl na něm má právě Horst Siegl. 1-1 a je to daleko veselější. Sparta dává konečně gól i v této fázi Ligy mistrů a je při chuti. Sjomko může hrát. Fiedler už je venku z vápna, zkusil to riskantně a vyšlápl si i na Libora Sjomka. Nakonec to řeší úsměvy ve tvářích obou hráčů. Ale u míče zůstane Sparta. Tak byl to Dariuš Voš, na kterém vybojoval zlatý gólový míč Jiří Jarošík. Teď už se opět hraje. Znovu Voš, mohl by to zkusit podruhé, individuálně se snažit prosadit. Baranek. Po brazilsku mu to nevyšlo. Znovu a znovu. Ne, tak tento záběr odhaluje, že to byl skutečně Horst Siegl, kdo trafil míč. Takže žádný vlastní gól Sverisona.
No a Hertha teď vypadá, že by byla velmi ráda i za remízu 1-1, jenomže Sparta útočí dál. Hapal trefil v offsideu stojícího Libora Sionka. Začala 87. minuta. Je to 1-1. Právě tímto výsledkem skončily zatím všechny zápasy, které pískal Claude Colombo. Fukal si pomohl v souboji s Précem faulem. Vošův volný přímý kop. Určitě mi dáte za pravdu, že Sparta si minimálně to vyrovnání zaslouží, protože Hertha kromě toho gólu se nedostala do nějaké vážné gólové příležitosti a skutečně se jí nedaří ani v defenzívě, ani v ofenzívě. A poloprázdný olympijský stadion opět píská. Mimochodem olympijský stadion v Berlíně se připravuje stavba nové dominanty hlavního německého města. Má zde stát moderní stadion nad hřištěm. Měla být 113 metrů vysoká pyramida, něco dosud nevídaného. Měl by to být hlavní triumf Německa v kandidatuře na pořádání mistrovství světa v roce 2006. Tak do hry zasáhne i Brian Roy, Holanďan, který byl na Euro 92 i na mistrovství světa 94. Nejlepší léta zažil v Nottinghamu Forest i v Ajaxu Amsterdam. Střídá Dariuše Voše, kterého tribuny vypískaly. A teď je tady prostor pro Rosického. Tomáš Rosický. Škoda, ale zkusil to sympaticky hned z první, nic nevymýšlel. Sparta určitě aktivnější v závěru utkání. Teď pro změnu oslavují příznivci hostů. Dariuš Voš má o čem přemýšlet. Protože je to v současné době stabilní německý reprezentant, tak dnes skutečně hrál ve velkém stínu svých spoluhráčů, třeba Sixtona Fajta, který dal gól, dostal se i do další šance a možná byl nejlepším hráčem Herty. Tak, tohle Fukalovi nevyšlo, ale hraje se dál. Prec vypomáhá v obraně. Začala poslední 90. minuta, samozřejmě se bude nastavovat Siegel. Horst Siegel má prostor. Vybral si Fukala. Někdy to prostě nesedne. Milan Fukal na to, že je to obránce, tak dává hodně gólů. Z Jablonce přišel před sezónou za 10 milionů. Brian Roy se po svém příchodu na hřiště tlačí dopředu a musí to všechno ohlídat Jarošík společně s Blažkem. Tak řádná hrací doba právě teď vypršela. Ještě jsme neviděli, kolik by se mělo nastavovat. V nastaveném čase první půle padl gól. Teď bude vhazovat Sparta. Škoda, že Hapalovi teď míč utekl, protože obrana Herty byla hodně rozhozená. Teprve teď rezervní rozhodčí dostal pokyn od pana Colomba, kolik má ukázat na světelném zařízení. Jsou to 3 minuty. Baranek ještě to stihne odcentrovat. Ale míč už opustil hrací prostor. Zdejší plocha je užší než třeba na Letné. Místo těch standardních
68 metrů šířky je tady 65, ale pro hráče Sparty je to méně nepříjemné než třeba 72 metrů na barcelonském Nou Campu. Jolis Sverrisson a jeho aut. Roy bude určitě při chuti. Určitě nejméně povedená štace Briana Roye v jeho kariéře. Za Hertu toho moc neodehrál, dal jediný gól v průběhu 2 let. No a tohle samozřejmě se zlou potáže, co se týče ohlasu místních tribun. Navíc Sparta může se pokusit založit jednu z posledních svých akcí. Teď už začala 3. minuta nastaveného času. No a paní Nelly Věnotová teď avizovala faul na Reného Bolfa. Bude Rosický a Baranek. Miroslav Baranek. Jarošík. Ivan Hašek měl dnes velmi šťastnou ruku s tím střídáním, když poslal do hry Horsta Siegla. Ten sice teď se ocitl v offsideové pasti, nicméně právě on se zasloužil o to, že vyrovnal na 1:1. Gól už mu byl přepsán i v tom oficiálním zápise. Končí to tedy 1:1, s čím samozřejmě nejsou spokojeni domácí fanoušci, natož pak Dariusz Woš a natož pak trenér Jürgen Röber. Opět má o čem přemýšlet. Sparta tedy vyválčila první bod ve druhé fázi Ligy mistrů. Stále je, řekněme, v té teoretické hře o postup, ale hlavně v té mezinárodní prestiži se dnes nestratila. Myslím si, že odsud z komentátorského stanoviště se můžu rozloučit. Samozřejmě nemusím připomínat, že další program Studia Fotbal je před vámi, takže naslyšenou.